No, některé dědiny už třeba nejsou typicky hanácky, anebo jsou typicky hanácky dědiny, ano, ale už třeba bez žudru, protože no, postavili si lepší barák než ten s tím žudrem. Jo. Protože dřív se nad, nebo nějaký to povědomí, dalo by se říct, té historické identity, jako. Jo, se pomalu smazávalo. Jo. Mm-hmm. Řekněme, když se jede i tady, když se jede po staré do Nezamyslíc, jo. No, no. Po staré, je, přes Ivanovice. No, tak ty, jo, hlavní silnice, mm-hmm. teď se rozšíří na návěs. Jo. Jo? Jo, a jsou tam vlastně dlouhé baráky, jo, kolem návsi, tam vidí to. To je taky typická hanácká dědina. No, ale už to nemá žudry. Ano. Protože už byly postaveny třeba z tvrdýho později. Možná, že dřív tam byl se žudrem, jo? Že, no, co to tam je, Těšice. No, jo, Těšice, anebo i Želeč je tak. Želeč. Těšice a Tištín. No. V Tištíně jsem teďka byla a je tam hodně těch statků, jako podél té no, cesty. No, Tištín, jo. Vlastně ty okna, malé okna, ty sýpky. No a teď úplně podobným dědiny jsou nahané třeba za Prostějovem, jak jsou Lázně, Svatinice a tam. Žudr, ze žudrem si to postavil sedlák. No. Chalupník si nikdy nemohl dovolit žudr, protože sedlák. Ten žudr zabere místo a on potřeboval stejné místo na komůrku. Aha. Jo, protože měl na tu chalupku velmi malé prostor. Sedlák. Ano, no, protože on horko těžko ten pozemek i na tu chaloupku zehnal, jo? Musel naškublit nebo něco takového. Tak to dělal prostě jednoduše, jak to šlo. Jo, že ta rodina třeba podruhů, kteří žili u toho sedláka na dvoře, jo? Tak když si potom třeba našporovali nebo něco takového, no, našetřili, u nás se říká šporu. Jo, já tomu rozumím. Jo, a tak si zehnali kousek pozemku a postavili si tam ten domek. Ten domek, no, aby žili ve svým. Ale třeba pořád potom mohou toho sedláka dělat dál. Aha, ale bydlel ve vlastním. Ve svým, aha. No, ano. A jo, nebo řemeslník, ševc nebo něco taky, tak si postavil domek, ono to mělo dvě místnosti, ale měl svůj domek, měl svůj domek, byl domkář. Když si přikoupil k tomu nějaké pozemky, nebo si vzal děvčicu, kterou rodiče vyplatili tím, že jí dali louku nějakou, jo, nebo kus pola, no tam už byl chalupník, protože měl domek a s polem a už tam byla chalupa.